Pátek 13. Dneska se dám fakt bacha. Si tě radši pořádně obejdu. Ňam. Není nad snídaní v klidu. No, naturál, beauty už od rána. Tak dobrý. I linky jako vyšitý. No to je nádhera tohleto. Počkat, jak to vypadá venku? No, to bych tam taky mohla dneska spadnout, že? No. To jsem to chytře vymyslela. Jo, klouže to jak blázen, ale mám čas, v pohodě. No tak možná toho času mám až moc, ale tak dneska jistota je jistota. Ach jo, to je zima. No konečně. Ale kámo, ona zkouší podle data a dneska je 13. a ty seš 13. No, takže to máš docela blbý. Nic neumím. Dneska máme 13. Jestli mě by byla, tak já dostanu 5, že jo? Já jsem se vůbec naučila. A 13. je Šulcová. Tak pojďte. Je. To zvládneš, nech si tam řekneš. Tak mi, Aničko, řekněte, co je to litina, na co se používá a co o ní prostě víte. Je to vlastně železo, které se lije do formy. Železo je také v krvi, v hemoglobínu. Tak dneska teda za jedna. Je, tak a jsem se jí koukala, tak i z té písemky máte za jedna. Dobrá práce, myslím, že na poletí to máte v pořádku. No mami, hele, teď jsem u obchodu a jdu teda pro ty brambory, mandarinky mají v akci a to a jabka. Je to všechno, mám i tašku, takže dobrý. Jo. Jo, tak ahoj. Super, tak dneska to vyjde. No ahoj, Sučo, ale já už jsem tady. A kde seš? Jo, já už jsem skoro tam. Tak jo. Tak super, tak ahoj. Ahoj, Anička, ahoj. Tak jo, tak ahoj. To je tak na 13. dnešek dobrý. No, tak nakonec pátek 13. může být i skvělý den. Aničko, jsi zase zaspala. Co? Pátek 13. samý problémy. Co? Teď včera byla pátek 13. Tak ale dělej, to ještě stihneš. Ne, to se mi to jenom zdálo. Since we've been there, so come on, let's keep doing.